Dobrý den, opět vás tady vítám. Na základě vašich požadavků a častých dotazů ohledně toho, jakým způsobem srovnávám masivní fošny nebo už odlitý epoxidový stoly, jakou používám stopkovou frézu, jak mám vyrobený stůl na samotné srovnávání fošen nebo stolů a na co se dát pozor při výběru materiálu. Tak na co dneska podíváme, jdeme na to. Jako první se podíváme na samotné stopkové frézy. Je v nich značný rozdíl, jak vidíte. A nejzásadnější asi rozdíl bude v tom, kdo má doma jakou horní frézku, kdo který vlastně samotnou frézu uchytává, a to zejména, jaký maximální průměr sklíčidla vaše horní frézka má. Jsem přesvědčený, že u mnohých z vás najde typ takovýhle stopkový frézy. Tady jsou dva druhy. Stopková fréza je stejná, akorát s tím rozdílem, že tady je kopírovací kolečko nebo kopírovací ložisko a je především určená na srovnávání hran, ale dají se s ní odebírat i vlastně plochy. Bohužel v porovnání se stopkovou frézou, která je určená na srovnávání desek, je to spíš taková pídělka. Protože vidíte sami, že rozdíl je značný. Samozřejmě, co se týče rozdílu a rychlosti opracování povrchu, je jasný, že tam ten rozdíl je. V neposlední řadě je taky hlavní rozdíl v průměru samotného uchycení do sklíčidla na samotné horní frézce. Samozřejmě v případě takhle velkého průměru stopkové frézy je problém v tom, že potřeba mít k tomu horní frézku, která je schopná ten průměr utáhnout, protože v tomhle případě se bavíme o 6 cm, což už není málo. Takže já používám dvě zařízení, buď to horní frézku od CMT nebo od Festoolu. Na obě dvě najdete odkaz pod videem, tam si můžete podívat na parametry a pak už je zase na vás, co potřebujete, co využijete a jakým způsobem chcete samozřejmě pracovat. Ještě k samotné této stopkové fréze, jak už jsem říkal, tady tam má 6 cm průměr nebo 60 mm a dělá se i menší, dělá se 36 mm. Opět na obě, kde se dají sehnat, koupit, kdo je výrobce, najdete odkaz pod videem, takže kdybyste schánili, stačí se podívat a už budete vědět. Teď se podíváme na to, na co se dát pozor při výběru samotné fošny, protože i když na první pohled může fošna vypadat super a že by z toho byl pěkný stůl nebo pěkná deska, zjistíte, když se ho přinesete domů, že ne všechno je ideální a ze samotné fošny vám může zbýt ve finále po srovnání pouze třeba takový drobný 2 cm prkínko, takže jdeme na to. Takže trocha teorie k výběru materiálu, na co je potřeba se dát pozor. Při nařezání čerstvého řeziva je jasný, že dochází k určitý deformaci při sušení. Takže na co je potřeba se dát pozor, pokud kupuju fošnu, kde určitým způsobem díky sušení, špatného uložení, prostě dřevo pracuje, kroutí se, došlo k nějaké deformaci a pracuji za předpokladu, že tloušťka materiálu, nebo z kterého aspoň dělám já stoly, anebo samotné desky se pohybuje kolem 52 až 55 mm. Takže pokud bude deska hodně zdeformovaná a máme ji tady v té tloušťce, tedy se bavíme o tloušťce samotné desky, potřebuji srovnat frézkou, začínám vlastně tady tím způsobem, srovnám ji z jedné strany, pak si ji srovnám z druhé strany, aby nedošlo k tomu, že z fošny, která má 55 mm, vám zbyde prkno, který má třeba 2 cm. Je potřeba se to ohlídat. V případě, že mám takhle deformovanou fošnu, dá se zpracovat jinak, to vám taky za chvilku ukážu, ale je prostě potřeba si ohlídat tady to, že ta deformace tam vždycky nějaká je, protože při tom sušení to je normální, ale nemá cenu kupovat fošnu, která je prostě skroucená hodně. A to se stále bavíme pouze o deformaci na šířku samotné fošny. Pak samozřejmě fošna i něco měří, jako do dálky, nebo je dlouhá a už se nám může deformovat jak v tomhle směru, tak se nám může deformovat vlastně i v tomhle směru. Takže je možný, že pravý přední roh a levý zadní roh
můžou zase vůči sobě být opět nějakým způsobem zkroucený. Já vám to za chvilku ukážu na fošně, kterou mám na stole. Tady to vidíte názorně. Tady ta fošna měla původně být na televizní stole, který je v jednom předchozích videí, můžete se podívat. Ale nemělo jí cenu zpracovávat kvůli tomu, že by z ní zbylo vlastně po opracování, aby byla v rovině vlastně po celé té šířce a dílce, což je v tomhle případě 140 centiáků na zhruba 45 na šířku. 140 na délku, 45 na šířku. Tak vidíte sami, že ten rozdíl je tam veliký. A přijdu teď na druhou stranu, na levý konec, vlastně zadní, když to budeme brát tady z toho pohledu. A sami uvidíte, o kolik se ještě ta fošna zvedne. Takže je jasný, že v tomhle případě nemělo cenu fošnu hoblovat ani nějak upravovat, protože by došlo k jejímu znehodnocení. Ještě taková drobnost, v případě, že jakou fošnu doma máme, není potřeba propadat panice. Jednoduchým způsobem zase obrázek trošku přeženu. Fošna se dá proříznout prostředkem. Z toho nám vlastně zbydou už dvě fošny s menším prohnutím. Ty se dají opět opracovat a dají se zase slepit pátky sobě. Nebo se dají rozdělit a dají se použít vlastně třeba na prolití epoxidem nebo cokoliv, co vlastně zase z toho budu chtít vyrobit. Jedna fošna, to samé bude tady. Druhá fošna, tady můžu v fotovkách najít epoxid, udělat cokoliv a může z toho být vlastně zase stůl. Ale v případě, že to chci použít vlastně složeně v kuse, je lepší pořídit jinou fošnu, která je rovnější, abych ji mohl opracovat a neměl jsem takový ztráty. A dostáváme se k poslednímu tématu videa a to je samotný srovnávací stůl. Dopředu říkám, že to není žádný high-tech model, ani žádná moderní technologie, spíš je to něco mezi klackem, ohněm a kamenem. Uvidíte sami, pro mě to bohatě stačí na to, co dělám a jak často ty stoly potřebuju takhle opracovat. Na druhou stranu nemám prostor pro stůl, kde by byly nějaký ložiska a bylo to víc vyfičákovaný. Tady to můžu nechat venku, vždycky, když potřebuju stůl použít, vyndám pracovní podpěry, vložím střešní latě a sami uvidíte na to, co člověk dělá, dostačující. Budeme se muset takrát přesunout ven. Tak jsme venku, tady vlastně vidíte veškerou moji technologii, co se srovnávacího stolu týká. Ještě se sem přidělávají boky, to vám za chvilku ukážu. A to je všechno. Jedná se o podstavce pracovní nebo pracovní podpěry. Je to v jednom předchozích videí, kdybyste to nechtěli hledat, zase odkaz pod tímhle videem. Původní rám a byly pouze dodělané boky, dva trámy na spodku fošny. Bylo to z toho důvodu, že ty koláče, nebo ten koláč vlastně kvůli kterému jsem celý stůl dělal, protože se jednalo vlastně o jeden jediný kmen, kvůli čemu se to bylo vyráběný, tak byl širší než ten původní stolek. Stůl slouží dál, už jsem na tom udělal víc těch stolů nakonec a teď vám ukážu, jakým způsobem to celé funguje. Tohle jsou vlastně bočnice, po kterých pak jezdí vanička s pojezdem na samotnou horní frézku. Pokud vím, že mám materiál 15 cm, cca vysoký, položím si metr. Tady z té strany mám normální vrut, povolím, zvednu na jednom konci, chytnu, to samé tady. Tak, máme nastaveno na jedné straně, to samé udělám na druhé straně a zase se za chvilku podíváme dál. Máme zvednuto i na druhé straně a jak už jsem říkal, byl to provizorní stolek, který vyloženě měl sloužit pro jedno použití. Používám dál. Co se konstrukce týká, opravdu není nic, co by stálo nějaký velký peníze, ale bylo potřeba dodržet pár drobností, jak z důvodu bezpečnosti, tak i z ovládání samotného stolku a toho posuvu. První, aby stolek měl logiku a fungoval, tak samozřejmě by měla ta vrchní vanička, v které je pak uložená fréza, jezdit. Takže spárovka, na vrchní hraně spárovky, aby byla alespoň trošku zajištěna ta rovina, jsou profily,
který slouží pro přichytávání poliček na zeď. Je to z takového toho systému, do kterého zaháknete držák na poličku. Mají zapuštěný vlastně dírky pro samotné vruty, takže ty vruty tady nikdy nepřekážejí. To byla první věc, kterou bylo potřeba trošičku si pojistit, aby to aspoň trošku nějakým způsobem bylo možno posouvat. Druhá věc, která je zásadní pro takovýhle stůl, je samozřejmě tady ta, budeme to říkat, vana pro horní frézku. Důležitá věc je to, aby vám ta vanička s tou frézkou, když tady pak budete jezdit, nespadla. Takže 100% zajistit vlastně proti pádu posunu, aby vám vlastně nesila ta vana a frézka vám nenakopala, ale prostě by vám z toho nevypadla. Jo, na to bacha. Rozhodně si udělejte nějaké jištění, aby se ten posun posunul jenom do boku a ne vlastně tady tím směrem by vám to mohlo spadnout. Samozřejmě taky potřeba materiál nějakým způsobem zajistit. To jak proti posunu, i když u takhle velkého koláče, který sám o sobě váží určitou váhu, není to úplně nutný, ale i přesto jsem to dělal zase jednoduchým způsobem. V první řadě je potřeba zjistit, jak hodně materiál křivej, jak ze sušení nebo blbě nařezaného materiálu, jako mám blbě nařezený já, protože jsem se řezal sám. Takže tady mám první část, vlastně, o který ten materiál zarazím. Podložím si, aby se materiál nekymácel. Tady teďka materiál sedí. V tomhle případě je to vymyšlený tak, že si dorazím vždycky tu danou lištu, v tomhle případě střešní láť. Vlastně si udělám tady zarážku a to je vše. Takže materiál už mi neběhá na žádnou stranu, nikam se nešoupe, nekymácí se a můžu použít horní frézku pro samotné opracování. Připravili jsme si materiál, máme ho přichycený, máme nastavenou výšku, teoreticky. A teďka další důležitá část, vlastně samotný vany, ve který běhá ta frézka. První, co je dobrý, když si děláte ten otvor, tak počítat vlastně s rozměrem samotný tý stopkový frézy, aby se vám tam vešla. A velmi podstatná věc, co se týče vlastně celého toho opracování, je to, aby vám vlastně jezdila v té vaničce samotná horní frézka. Zacvakne se a horní frézka je připravená. Pouze se vloží do přípravku a už bez problémů vlastně se s tím dá jezdit. To je k dnešnímu videu všechno. Doufám, že to alespoň trošku vyjasnilo nebo ujasnilo, jakým způsobem to mám vymyšlený, nebo ne vymyšlený, no to už vymyšlený bylo dávno, ale jakým způsobem to mám provedený já. Bylo to opravdu v rámci nouzového řešení za pár kaček, ale funguje a samozřejmě budu používat i dál, protože jak už jsem říkal, samotnou desku pak vemu, tu podpěru, dám to i na hromadu a nemusím řešit, jestli mi to narezne, nenarezne a bude to použený venku. Co se týká odkazu, jak už jsem říkal, budou pod videem, jak na samotný stopkový frézy, tak na horní frézky. To je jenom spíš pro zajímavost. A další odkazy, co se týče samotných těch pracovních podpěr, toho původního stolu, protože určitě doporučuji, už jsem o tom mluvil před 3 lety, že ty podpěry jsou super a jak vidíte, uběhly 3 roky, furt tady sloužej. 2 pracovní podpěry, několik střešních latí a zase pomůže ve spoustě dalších projektech. Děkuji za sledování, váš čas a u dalšího videa se budu těšit na shledanou.